Takže čus lidičky, já vás vítám na dalšího videa na hru sám. Konečně se spravil mikrofon a jsem tady s Dominikem. Nazdar. Teda mě jde slyšet trošku míň, ale to nevadí. Hlavně, že mě jde slyšet. No a teďka jako na začátek, jako úvod, jsme si tady přichystali druhý nový auta, on má LG, já mám Phoenixe. No a teda pokusíme se to tady prodriftovat dolů. Takže Dominiku, go! Jedno! Skype budou v popisku videa. A IP taky. Jo. Je to na samb0.3e a mluvím to potichu jak nějaký nouma, takže... Ty vole, to musím vystříhnout. No nic, pardon. No ale já už mám mediálně rozbitý auto. Čekaj! Já jsem v řízení jako dobrý, ale ne tady s tím autem. To je jedno z mých nejoblíbenějších aut, teda. Líp se mi driftuje z LG. Prosím vás, neberte to jako drift, dobře. Takže je to jenom sjíždění dolů. Budu zkrátka. Jako my nepoužíváme teďka naše největší skilly, jako asi tak ve druhém nebo ve třetím díle vám ukážu naše skilly, že jo? No to je druhý díl, ty imbecile. To je druhý díl, akorát, že teďka mám zpomalý mikrofon. Dělej, jakože to bude první. Jakože? No dobře, je to první zmluven. Jinak mám sobej. Dominik ho má taky? Teda trošku jiný. On ho má vypnutý, abyste neviděli aut. Můžu si ho zapnout, že jo, když už jsem to mám. Mně se strašně tak... Já jdu první. Rami. Dal jsem venku. Já jdu zase blbě. Dobře, já se zapnu Já myslím, že to pokračuje. Nebo už mám neznat. Čo na normální drift? Já to tady ještě neznám. Ježiš! To je trošku o něco těžší, ale nějak to dáme. Hlavně žádný sprostý slova. Žádám teď. Je to jako si v krátku. Co? Udělal zkrátku. Můžu dělat tady na tebe čekám, to je prostě jako noum. Tož jako, já si udělám taky zkrátku. Super, konečně. Čeká nevím vůbec. Ale teďka se zkrátky nedělají. Já furt. Já budu turma, protože mám horší auto. Stejně už je konec. Není. To je. Je. Woohoo! Hej, uděláme si tu rampy. Tak. Uděláme tu rampy. Moje oblíbená 4. Ty vole. Ne, já půjdu na druhý konec a já budu vytvářet nějaké rampy a ty taky, jo? Takže si vytvoříme nějakou dráhu rampovou. Můj auto. Ty se rampy vykřížkoval? Jo, mě se to nepodařilo. Díky. Ram. Easy. A máš to dělat se sobejtem nebo bez? Bez. Au. Že si. Za tebou. O, já si to udělal úplně suprově. Úplně suprově blízko k sobě. Pustý. Jo. A ještě jedno z mých nejoblíbenějších ramp, ale to je na soustředění. Ta rampa s tím, jak se jmenuje ta rampa s tím kruhem? Myslím, že je to 5. Jo, díky. Hej, ale jako když tam dáš něco jiného, tak už to tam nech.
Já už to mám jakž takž hotový. Mám tady 3 rány. Au. Končí to projekt. No jo, počkej. A ještě to nemám hotový. Počkej, jako to mám jak udělat podle tebe? Může se sobejtem, ale nedělej to ještě. Zkouším. Já to předjel. Zapadat! Co to bylo? Oh my god. Ne, to musíš takhle. Ty jsi stal na zemi, jo. Ještě respekt. Respekt k Dominikovi. Like pro Dominika. Ty tvý slavný. Like pro Dominika. Já trefu tebe plus moji rampu. Like pro Dominika. Ne, já trefu tebe plus ten kruh. Jo, a like pro Dominika. No, díky. Pochybuju, že tady to bude mít aspoň jeden like. Jo, lidi, kdyby se to ukončilo, tak se omlouvám. Bude to když tak na 2 díly. Kdyby se to jen tak ukončilo, já bych třeba mluvil několik. Těch budeme dělat hodně, tak jako se řešíš. Když na 2 party jednoho dílu, ne? No. No, tady jdeš, tady jedno jméno vymyslím potom. Pojď si to projít, už to má. Já už jsem to udělal. Ale já jsem tě neviděl. No, zvajmu. Jako myslí, tohle? Hej, studma projeď, studma jeď. Nerozbij si hubu. A pak vyď. A pak vyď. Hej, ale bez sobejtu. Hej, pojď za mnou, já tě budu navigovat. Pojď za mnou. Takhle. Musíš takhle. Pojď ještě jednou, já ti ukážu, jak to musíš. Ukážu, jak na to musíš. Tak na to. Já ti ukážu, jak se na tu tvoji musí. Hej, vypni si hydát. Já tě nemůžu pak najít. Já jsem teďka u tvých hrál. Ale Co? chci hydé. Nebo. Ale má. Sakra. Ty jsi unhyde. A nebo si dej flashnik. No jo, já už tě vidím. Musíš takhle. Jo. Já jsem skočil z té tvojí rampy na ten můj kruh. O já. Beka, ty jsi to smazal, trhaj se. Dobrý. My jsme dobří, žlutomodří. To je ta rampa. Hej, tady vidíte prsa toho ženskou. Co to je?
jediný vězcem je Turych.